den, tady Stefan. Takže víte, že Francouzi často spojují Českou republiku a Československo. To možná dobře znáte. Jste na ulici v Paříži, někdo se vás zeptá, odkud pocházíte, odpovídáte, že jste z Prahy, Francouz okamžitě rozumí, že jste ze Československa. Vysvětlíte, že Československo přesně už dávno neexistuje. 5 minut potom se vás ten stejný člověk zeptá, jaký je život ve Československu. A pokud se bude snažit vypadat vzdělaně, ještě bude hlasit, že v televizi viděl Porsche Milana Kundery a že český jazyk musí být těžký, protože je to hodně podobné němčině. Jsem sice Francouz, ale takové poznámky mě také unaví. Česká republika a Slovensko se rozdělili v roce 1993, to je už víc než 20 let, ty vole. Milan Kundera ještě žije, ještě píše. A čeština je slovanský jazyk, jako například ruština nebo polština. Ale víte co, nevzdělanost najdeme všude. Loni jsem jel ve únoru do Pilsně. Bydleli jsem tam v malém bytě na Masarykově náměstí. Takže krátká poznámka pro moje francouzské kamarády. Tomáš Garrigue Masaryk, TGM, fyzicky zemřel v roce 1937 a jeho manželka Alice Garrigue měla sice francouzské jméno a příjmení, ale nebyla francouzská, byla to Američanka. Takže v Pilsně byla zima a topení v bytě špatně fungovalo. Zavolali jsem instalatéra, ten přišel a začal povídat. S takovou zimou mám práci až do noci. Pak si všiml, že mám akcent a zeptal se mě, odkud jsem. Klidně jsem odpověděl, že pocházím ze Francie. Tatínek je Čech? Maminka možná? Ne, bydleli jsem 2 roky ve Pilsni, tak proto umím trochu česky. A teď žijete ve Francii? Víte co, já bych rád jel do Francie na dovolenou. Francie je zajímavá země. Paříž, pizza, spaghetti, buongiorno, signore. Ole, toro, ole. Navíc já miluju francouzské filmy, hlavně se Alanem Delonem. Ale je to škoda, že tak dobrý herec už zemřel. Smáli jsem se a odpoledne jsem šel do hospody. Televize byla zapnutá, byl nějaký slovenský pořad. Boh ochranuje milencov, něco takového. A najednou někdo zakřišel. Jirko, prosím tě, vypni tu televizi, já už nemůžu slyšet tu tatarštinu. A teď budu muset vysvětlit Čechům, že slovenština není tatarský jazyk? No to si snad děláte legraci, že?